Čus, vítejte u nového videa. Dneska jsem dojel tady za borcema těma dle na jejich spot. Takže tady něco, oni tady zrovna teď stavějou nějakou klopku a pak budeme ještě něco stavět. A pak možná něco pojezdíme, takže se máte na co těšit a jdem na to. Tak jako první si ukážem timelapse, jak stavíme tuhle klopenku. Tak, klopka je hotová. Už jsme ji otestovali, je mega dobrá. A teď jdeme stavět něco jiného. Tak, teď jsme se přesunuli na jiné místo. Borci už tady staví klopku. A zase nic nedělá. Já jim jdu pomoct. A vám pustím timelapse, jak to děláme. Tak, máme to hotový, klopenka hotová, postavili jsme i step down, celkem jako velký. A tamhle dopad a look in, to jde otestovat. Pojď, Hulta! Tak proběhly první testy a nebyly úplně úspěšný, oba to casely. Takže teď jdem zvednout dopad a pak to zkusíme asi znovu. Za mě. Pojď! Oh! Vidíte Davidovy šance? Yes! Je tam! Yes! Tak jsme na konci dnešního videa. Jak jste viděli, tak nějaký pokus se jako dali, ale většinou jsem to caseoval, protože je to dál, než by muselo být.
ale nějak jsme to zvládli. Do příště to snad budeme prostě dopadat dobře. A můžu se těšit na další videa. Zatím čus. Stop it, teacher.